Čus lidi, tady Studio Damage a jsme u třetího dílu Britů proti Rusku. Ano, železo s vámi lidi. Je tady se mnou Smrtonáš, jak jste mohli slyšet. To nejde přeslechnout. To má hlas? Jdeme na to. Doufám, že ne. A... O co, že ty budeš zase slyšet jenom na levý ucho? Já nevím, já svý videa nesleduju. Měl bys občas. Možná. Když to vyrenderuješ, tak se na to kouknu. A jak vidíte, mám krásnou HD texturu tanku. A on nemá, no, ale má lepší tank. No, já mám střední tank s 250 hápkama. A z nějakého důvodu mi v něm sedí 6 lidí. Hej, ty máš 250. Mhm. To bude vyrovnaný boj. Kolik máš ty? 250. Oh. Kolik tam máš lidí? 3. 6. Z toho jeden nabíjeř, dva radisti, jeden zaměřovač, jeden... Co je dalekohled? No nevím, co je dalekohled, ale toho mám taky. Mám řidiče, střelce a dalekohled. Jo, dalekohled bude vedoucí asi. Nebo jak velitel. To říkají. Velitel, no. Chceš rychlej? Jede mi to 15. Mně 50. Počkej. 25. Mně momentálně 65. 36. Jedu z kopečka, 39. Ty jdeš z kopečka? Ty jsi znervoznil. 45. Kámo, tadle jsem ještě nikdy nedal. Mě to nabíjí 0,35. 3,72. Tady je to špatně. Kde? To bys chtěl vidět, já bych si mohl zapnout zvuky trošku. Ne, to jak jsi rychlej, tak... Já už jsem prakticky ty základny. Mm-hmm. Ty jsi to asi nevzal středem, co? Proč bych to bral středem, jsem sebevrah? Já ne, já jsem Brit. Řekl bych spíš magor, ale ok. Já nevím jak ty, ale já... Ty... No jo, rusák. No jo, Brit. Budeš tak hodný a vemeš to středem. Jo, tak takhle hodný nebudu. Ale víš co, počkám tu na tebe. Mhm. Tak ty jsi moc hodnej. Já vím. Jsem hodnost smrt. Já mám pocit, že ten můj tank taky nějak změnili. Ty v HDčku? Nevím, jestli je hádečku, ale rozhodně je jinej. Kudy pojedeš? Hádej! Takže nejkratší možnou cestou. A to je? Ty jsi mě znervóznil. Takže připravený na zdrhání. Bude to potřeba. Já se bojím. Kde patří? Měš tvé, že ty jsi střední a já furt lehkej. Rusáku. Čou. Ty vole. Čou. Vojto. Tohle je špatný. Vojto. Je mi ti líto. Takhle zakepenej. Možná jsem to mohl říct středem. Dáme ještě jednou. No to musíme přece. Vždycky jdeme dvakrát. Tak jo. A před tou bitvou Rusko vedlo 3-1. Ježiš, 4-1. Doufám, že se to až půjdeme těžkem zlepší. No, ono se to zlepší, až budeš mít Churchilla. Pak dalšího Churchilla, pak Blacka. Tak se to možná ještě obrátí. Možná. Jako, teoreticky by to mohlo být, no, 5-4, jedno z jaký strany, až půjdeme na desítky? Desítky nevím, jaký máme,
Devítku mám lepší, myslím. Jo, devítku máš lepší, no. Osmičku, potom tomhle péči bych mohl mít lepší. Osmičku, to jsem prohrál předem. Bleka s KV trojkou nesejmu. Ale s KV na SKM, no to ne, kus ne. Víš, že ty bude teďka vyhrát. To nedám. já jsem rád, že mi to nabíjí takhle rychle. Mě strašně štve, ti to nabíjí rychle. Já mám takový pocit, že ty nemáš ruský tank. Už že víš, jsi jaký normálně to je? Namontoval britský dělo. Vojto, už víš, jaký to je? Furt do mě střílíš rychle a já s tím nemůžu absolutně nic dělat. Prostě vystřelím, neprojde, tak musím půl hodiny počkat, než nabiju. Vojto? Všechny vedle. A co tyhle? Jak tě mám sakra trefit? A, tadhle. Oh fuck. Vojto? Máš problém. Dobře. Přiznávám, že ruská trojka je lepší než ta britská. Že by 5-1? Ale počkej s Matildu. Že by 5-1? Dobře, je to 5-1, přiznávám. Železo s vámi, lidi. Čus.